Thank you.
이게 지금 미용하겠네 비요. 너네 비타고 다리 허루. 다시 비요. 머리 다 거의 비요. 다음에 주식할 때 아빠가 그리와 올게. 내놓 프로비서. Počkejte, já jsem platil plný vstupný, já chci plnohodnotnou muziku. My jsme si dělali srandu, aby nepřijeli v poledne a my neměli... Jak ty na to tím, aby byli dva? Počítej. Děkujeme. Já vám počkej. Ne, babička. Já budu lidem.
ho nemusel vrátit, že večer. Co? To bezvýznamné plus, co máš u Jirky. No, ale šumí, tak...
děkujeme za tady. Ta praxe, utříkání. Dejme, jenom zahrát. Tak jdem, Marky. Vítám na palubě výletní lodi Morava a jménem pana kapitána Hábla, který je kapitánem první třídy pro vnitrozemskou plavbu a jménem posádky vám přeji příjemný pobyt. Loď Morava letos jezdí 6. plavební sezónu, vydali jsme se po říční části Baťova kanálu směrem na Napajedla a za půl hodinky se vrátíme sem na přístaviště do Otrokovic. Na lodi je možnost občerstvení, uvaříme kávu, načepujeme pivo, děti si můžou přijít pro razítko, tetovačku na ruku, nebo dospělí, pokud sbírají razítka do cestovního pasu, tak klidně přijďte taky. Dole je ještě jiné občerstvení, nejenom co jsem říkala, i něco silnějšího, tak kdo bude chtít, si přijďte. Takže přeji vám krásný pobyt a k poslechu vám zahraje Dixieland, takže tímto předávám slovo.
děti, jak to smetí. No vůbec to nechce.
jo? Hezky. No, jsem pan zadatý. We'll be right back.
Tak v Rusku, ženské veslujo. Yeah.